A zdraví lidi, já vás vítám u nového Let's Play z Mafie 2 a u DLCčka Jojo Dobrodružství. Takže máme tady další misi, která byla odhlasována v komentářích a ještě než jsem začal natáčet, snad po sedmé, tak jsem šel do Giuseppemu, kde jsem si koupil nějaký ten molotov a magnumku, náboj do magnumky a ještě vlastně tady tento Colt s prodlouženým zásobníkem. Takže zobrazíme si misi. Staříkovi Trouble. Joe, díky bohu, že jsi tady. Tři z mých nejlepších zákazníků šli do velké akce, která se nepovedla. Právě jsem zjistil, že je hledají policajti a mám strach, že brzo dostanou. Pro mě je teď riskantní nechat se vidět na ulici. Mohl bys je varovat, Joe. Znám ty zákazníky dlouhé roky, jsou pro mě skoro jako rodina. Udělej mi laskavost, prosím. Takže máme varovat tři Giuseppeho kamarády. Takže my se pustíme do toho a opravdu tady rychlost bude hrát velkou roli, protože už to opakuju z toho důvodu, že jsem to nestihl. Jo. To je takový retard, proč mi skáče pod pneumatiky? Ty vole. Do prdele. Proč po mě střílej? To byli asi jeho kamarádi, nebo co? Sakra. Kurva, to je v demoliční derby. Jo, to máš pravdu. Tady doleva. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Když je rychle jedoucí, tak vám přece ujedu, to můžete pochopit, ne? Tady doprava. Ne, tady. Rychle. Jo. Tak já doufám, že se to teďka povede. Aha, já jsem až tak moc zajel. Bacha. Jsou zvyklý z ničí her. Tak, varovali jsme ho, zase jsme opět nic neřekli, jo, vlastně jste to neviděli. Tak když ho varujete, tak vlastně nic mu neřeknete. Prostě ho jenom tak asi se na něho nějaký jinčím imidžem nebo úsměvem podíváte a prostě ho jak kdyby varujete, to pochopí snad každý, ne? Já třeba jsem to nepochopil. Tamto auto, co bylo vzadu, jsem chtěl, to mám rád i v mulťáku. Tut. Pronásleduju rychle jedoucí auto. No, tak pojď mě pronásledovat, jak dlouho ti to bude trvat, než je chytneš. Nebo spíš, než ti ujedu. Nebo spíš, než vám ujedu. Jsem přesně nechtěl, ale dejme tomu. Hrvo, ti policajti, jak si jedou. Vůbec dobré, když jedou po mně, protože za chvíli budu muset varovat toho Giuseppeho kamaráda. Sakra. Díky. Jo, dobré. Čas máme dobrý, tady už jsem měl snad půlku za sebou, tehda, když se mě to nepovedlo. Zase leze přes ten plot, to je hrubé. Takže jsme ho varovali. Nazdar, můžeme dál. Dejme tomu, že tady doleva. Máme jakési menší lek. Máš další to. Den a další díra v karoserii. Ne. Dobrý, ne. Sakra. Ten zadní náhon, to je opravdu něco. Kdo to vymyslel? A je, půlka. Měl bych. Jo, tady jsem tehdy a vyletěl, ale jsem se zabil. Jsem tehda říkal, že ani nevím, že tam opravna. Pozor. Jo,
ten klaxon je někdy dobrý. Ano, tady se zase pořádně... A nerozumím. Dneska nám to šlo. Jo, tož to bylo dobré. Policajti, tak bacha, zpomalíme, aby nás zase nehonili. No, dobré. Brzdi. Tak, nazdar. Dostan se do bezpečné zóny. Já kdyby jsem v bezpečné zóně nebyl. A, celkem mě mrzí, že opravdu to Joeyho dobrodružství je takové suché, že prostě přijdete k týpkovi, podíváte se na něho, jo, a jakože už jsem ho varoval, jo. Což mě přijde takové divné, než ten příběh. Jsem tady málem začal i zpívat. Sakrý tam... idiot. No, přesně tak. Joey má vždycky pravdu. Kdyby tam... Ty jsi mi naboural auto! Kdyby tam prostě nestál, tak se to nestál. Tyjo, kam až mám jet? Já srandu, ne? Aha, tady. Jo, tam už vidím cíl. Paráda. Dobrý, rychle vylez to auto. Jo. Bčko, zrgot. Tak se mi dařilo. Zabití vozidlem 1x, drift 3x, rychlost 9x, bonusový čas, blablabla. Pokračovat opět. Tak, to by jsme měli. A v příštím lesplay teda nás čeká... Charlieho auto. Jo, takže to je asi nějaká nová mise. Vlastně, jo, tady to pojedeme přes tu novou mapu. Já když jsem se tady díval v normálním mulťáku, to je jedno, jestli se díváte v single nebo mulťáku, tady ta cesta není, tady prostě jakýsi přístřešek, nebo co to tam je, vedle té hospody, tam prostě nic není. Takže buď se rozhodnete pro lehce slušný... Počkat. Lekce slušného chování. Ano, já už jsem si to popletl předat zkaz. Mně se dá lekce slušného chování, to jsme ještě neměli. Já už jsem se tak lekl, že jsem si to tehda neuložil. Dobré. Huj, protože tady bylo taky Ečko tehda. Takže buď budete chtít Charlieho auto, nebo lekce slušného chování. A to by... zatím všecko. Takže potom budu čekat na vaše komentáře v popisku, už blbnu a už to mě musím ukončit. Takže víte kde, v komentářích. Ale spíš se těším na Charlieho auto. To je však záleží na vás, takže záleží na vás. Zase zadní náhon mě trápí. Bohužel s tím už nic neudělám. Je taková zadní zkratka vlastně. Vždycky do tady auto, tady nevím. A tady se vždycky ujíždím policajtu. Sice to klouže, ale mám už to trochu nacvičené. Tam se vždycky seknou policajti, já vystoupím a letím dom. Už to budu mít za sebou. Já tady otevřu okno. Otevřu dveře. Zavřu dveře. Zase hodím něco za škraň.
Dobře, dneska to bude kola. A smíchám to s pivem. A tak to je to úplně nejlepší. Takže já děkuju, že jste slédli tento díl. Pokud jste neviděli minulé, tak se určitě podívejte. Možná budou zábavnější než tady tento, protože já už jsou s nervama snad někde v Londýně. Protože opravdu 8krát točit Let's Play, to už je na mě trošku moc. Jelikož se mi nedařilo. Takže z tohoto Let's Play to všecko. Pokud chcete navštívit naši webovou stránku, tak se podívejte do popisku videa. A z tohoto Let's Play to všecko. Já se budu těšit na vaše komentáře a tak se mějte a zdarec.